Takže nazdar všichni, co koukáte na Morava Cars, na jakýkoliv vlogy, na jakýkoliv recenze, na jakýkoliv pokec, na jakýkoliv nesmysly, co tam natáčíme občas. Dneska se budeme věnovat akorát tak chviličku, protože mám zrovna čas, než jde zákazník pro jedno objednaný auto. Tak jsem vytáhl další dovezený auto, ale nejedná se o žádnou perlu. Je to takzvaný winter car. Pro ty z vás, který nevědí, co to je, tak je to prostě auto, který vás nesere, když to prostě v zimu rozbijete, když to, já nevím, nějak poškodíte ráno, když budete škrabat prostě vytápěný čelní sklo, který vám nefunguje, kartičkou pojištěnce a tak dál, nebo CDčkem Evi a Vaška, nebo nějakýma ostatníma nesmyslama. Prostě auto, které je za pár kaček, které relativně rychle topí, což tady tohle to topí velice, velice exkluzivně a velice rychle. Má to okamžitý nástup, asi jak po Arginmaxu. Takže Wintercar je kára, kterou si teďka od nás jeden zákazník objednal. Děláme to běžně, ale neděláme takový levný hrůzy, takzvaně. Ale zas na druhou stranu toto, jako i když v mojich očích je to taková prostě už plechovka stará, ale tak zas pro někoho musím pochopit, musím jako profesionálně vědět, že za 22 prostě asi je to jeho sen a asi by mě po tým mělo být úplně houby, ale na druhou stranu je to fajn to auto, bavíme se o čem. Asi to nepoznáte tady takhle z interiéru, jak jsem si vyklopil to stínítko. Bavíme se o takovým v podstatě etalonu té svojí doby v tom 98. 9. Když to bylo na trhu, tak se jednalo opravdu o velice luxusní sedan, který byl docela skvělý podvozkově, který byl odhlučněný, který měl prostě dobrou paletu benzínových motorů a byl docela slušně vybavený i co se týče výbavy elektrické a takzvané komfortní výbavy toho vozu. A bylo to nízký, bylo to dlouhý, fakt se v tom pěkně sedělo. Měl to občas takovej debilní dekor, ale nedá se nic dělat. A bylo to co? Byla to Mazda. Byla to Mazda 626. Konkrétně toto je auto, který si zákazník vybral. Tak si vybral tu slabší variantu, 2 litr 85 kW, což je potažmo nějakých 115 koní. Ten motor, musím uznat na to, že to je opravdu 20 let starý brko benzínový, tak to je úplně takzvaný šepot květin. Tam prostě vás nic nesere, žádná kladka, prostě žádný ventily, nic. Tady ty motory jsou pověstný svojí dlouhodobou výdrží, ačkoliv tady na tom budíku je teďka 195 000 km, o tom můžeme polemizovat, jestli to má 4x tolik nebo ne, ale většinou tady ty 626, který blbý to stahoval, že jo, taky. To byly auta, které prostě, buď to, s tím jezdil nějaký manažer, tenkrát si pamatuju, že jsem to auto měl jako v práci, když jsem ještě programoval, tak jsme měli 626, taky 2 litra. A to bylo taky tenkrát pomalu v plné palbě a po mým prvním autě, kterým byl Opel Kadett, to si pamatuju do teďka, tu hruzu čtyřkvaltovou, tak jsem sedl jako top manažer firmy do té 626 a cítil jsem se ty volek král prostě. Jako smát se teďka můžete, ale tenkrát prostě bylo hodně málo aut, který by nějak se dorovnali tady té kvalitě Mazdy. Ta Mazda už tenkrát produkovala a dodneska produkuje super auta, jak tvarem, designem, karoserie, interiéru, exteriéru. Nemám tomu co vytknout ani po těch 20 letech. To auto vypadá naprosto skvěle, ukážu vám to zvenku, ukážu vám ten interiér. Ten z vás, kdo prostě ještě v životě neviděl 626, tak může se mu zdát, že to je stará plečka, že to prostě vypadá jako Hyundai, jako prostě stará Sonata, jako prostě jakákoliv jiná Kia, ale má to své kouzlo prostě. Voní to takovým smradem z cigaret teďka, protože jsem tady koupil tady ten Wunderbaut, jo. A voňavku, která smrdí teda neskutečně. A povídám, klima funguje po 20 letech, kvality jdou pěkně, nejsou ochytaný žádný takový ovládací tlačítka, na který jsme zvyklí z ostatních jiných aut, které ty tlačítka bohužel pitomci dělali prostě pogumovaný a nevyšlo jim to, tak jako Alfie, Fiatu a čemukoliv jinému. Mazdice je fakt pěkný kousek a za ruku na srdce 22 000, jako
aut mohl mít kolik chtěl, dneska těch krámů za 20 tisíc je docela dost. Pomeňme akorát český HTPčko, to už jsou dneska krámy za 25 tisíc, v podstatě v plné palbě 2006 a tak dál. Ale toto je zase auto, který prostě to HTPčko už dávno bude ve Zgarbáku, ve Šrotišti prostě a s vykrojeným vinkem a tady ta Mazda prostě furt prostě po ránu dojdeš, sedneš, natočíš prostě, otočíš, no to tady se kolečkem netočí na klimatizaci, tady to má digitální takzvaný klimatronik skoro, má to palubní počítač, všecko pěkně podsvícený, všecko pěkně funguje, na to, že to 20 let, tak to fakt smekám. A Mazdice je dobrá, fakt akorát by mohla mít ještě šíbr, což nemá, zase má tažný, prostě má pěkný zimačky a relativně houbina je to. Takže teďka se podíváme, jak ta Mazda vypadá z toho exteriéru a z interiéru. Jinak tady tím autem to se nechlubím, že jsme to prostě dotáhli semka, to je prostě auto, který chtěl vyloženě zákazník. A jinak objednávková mánie funguje. Docela dost si píšete a objednáváte auta, budu k tomu točit nějaký potom vlogy s těma zákazníkama, jak to prostě dopadlo, jestli se jim to auto, ne jestli se jim to líbí, tak líbí se jim to líbí, když to vybírám já, že jo, tak to zase nevyberu nějaký šmejt, ale máme tam teďka další 4 objednávky během posledního půl roku zvenku a ty auta jsou v celku zajímavý, což je Focus, což je 2.8 BMW, další 2.8 BMW, jakože R6. A teďka je tam zase dvojková oktávka objednaná, teďka tam chce někdo ještě nějakého Cougara zvenku dovíst a tak dále a tak dále, takže je toho moc a toto je zrovna akorát takovej prostě ten levnější kousek, tak abyste viděli, že nejenom prostě si vozí lidi s prdel Superbama za 50, ale dokonce i Mazdou za 22. A možná ten borec bude spokojenější, než si vozit prdel tím Superbem za 50. Protože tam se těch součástek vysere víc než na tady té staré archaické Mazdici. Tak jdeme na to. Bohužel dneska trošku fouká, já jsem si vzal mikrofon externí, takže vám to ukážu akorát tady takhle vzhledově. Zvenku jak to vypadá, auto je na originál 15, včetně 15-kových originál Mazda poklic, má to dokonce tažný. Teď netuším, nakolik ta Mazda má to tažný, 12, 14, netuším, není to podstatný. Zajímavostí, že už tenkrát v podstatě byl takový obrovský stěrač, který to auto dokonce docela i hyzdil. Teďka tady lícou nějaký muchy, nebo co to tady je za hruzu. Ale jinak co se týče barvy, laku, lesku prostě, tak na to, že to je 98, potažmo 99, tak je to naprosto v cajku. Tady mám Z-ka, ty jsem tam teda utáhl stahovačkama jak na prasáka. Jsou tam pěkný Semperity 15, 195 dokonce to má Mazdice. Je pěkně naskočená, není nikde padlá, ani vesměs žádný zásadní orezlinky, má to pouze akorát dvě kosmetické vady na tom čelním nárazníku a na zadním nárazníku. A to je tak asi všechno, vůbec to není pokroupek, vůbec to není poškrábaný, jak to vždycky bývá. A co se týče motoru, tak to je naprosto super. Tady to má poškození toho čelního nárazníku, ale tak ten se asi dá dneska koupit za 1500 v barvě na vrakovišti, pokud ještě něco na tady tu 626 mít budou. Vesměs už tam mají vždycky novější stroje. Ta maska je povedená, ta maska v podstatě z ní vycházela i trojka Mazda. A hrozně pěkně to svítí večer, to musím fakt uznat, že tady tyhle ty reflektory svítí neskutečně. V kombinaci s těma spodníma molovkama je to opravdu žár jak z kryptonitu. A stojka půjde vidět tady takhle proti tomu světlu, ale Mazdice je fakt pěkná. Já vím, můžete namítnout, že dneska můžete mít šestku Mazdu. No jo no. Mazda 6 je to nejmíň povedený auto od Mazdy, pokud byste fakt nevěděli. Mrkne se do všech tabulek poruchovosti a rezistivitě proti korozi. Prostě Mazda 6 rezne a Mazda 626 si po 20 letech drží stále líný, bez flíčku. Tady možná něco, no ale berte prosím vás, že to je 98. Ani nejsou zhnitý rožky. Zkuste to zkontrolovat klidně s nějakým fokusem dneska, jedničkovým nebo dvojkovým fokusem. Jo, takže ty rožky krásný. Co se týče interiéru, tak tam si asi sednu na té zadní pozice, dokonce to má tady tuhletu dobrou
loketní opěrku s tím úložním prostorem a držáčkem na dva nápoje. Má to dokonce i průvlak. Takže sednu si asi sem, ať vám ukážu teda, jak to autíčko vypadá. Zabouchnu tady ty dvěrce. Airbag v sedačkách. Auto krásně vyčištěný. Takže jdeme na to. Tak. Ten volant je potažený do barvy toho dekoru, ale díval jsem se, že pod ním není ten volant nikterak ochytaný, takže ani by to tam v podstatě být nemuselo. Jinak už standardně tady v tom roku nabízela Mazda ovládání všech čtyřech oken a elektrický ovládání vnějších zpětných zrcátek. Centrální zamykání to má na klíček, mechanicky není k tomu, myslím, žádný dálkáč, je k tomu dvojice klíčů. Jak jsem pověděl, Nightus Traversat 2870 něco prostě, to je nepodstatný, a kdyby to mělo prostě 4 kg, tak ta Mazda bude vypadat furt stejně. Co se týče tady tohoto panelu, tak ve spod vidíte jasně zapalovač, popelníček, pod tím máte Klimatronic mazďácký, který je večer pěkně podsvícený, není tam žádný rozsypaný čaj, žádný prostě špatný pixel, nad tím je Sony rádio, to tam sice nepasuje, ale buďte rádi, že tam je, na flešku, to je taky dobrý. A tady máte potom ještě palubní počítač, který ukazuje dojezd, průměrku, aktuálku a tak dále, a tak dále. A cyklovače, nastěrače, ta Mazda tam má standardní, takový ten víceprvek, to než se v tom vyznáte, včetně toho zadního stěrače, to je porod, jinak sedačky nastavitelný, loketní opěrka, už tady byla v Mazdici, docela velice jednoduše, sympaticky sklopitelný sedák toho spolujezdce, když tam chcete něco naložit do kufru, jelikož to je takový sedánek. A co se týče bagů, tak jasný, tak tam jsou 1, 2, 4 asi. V háčkových sloupkách nejsou a vzadu taky nejsou, to si myslím, že se ani Mazda nedávala. Co se týče dekoru, tak to je takový ten uchylnej semiš, ale jako berte si, že po těch letech to je furt prostě v kondici. Nemá to roztržený bočnice, nám to auto je vyčištěné, nachystané pro zákazníka za 22 tisíc, zase prostě nad tím mávněme rukou, ale je to furt dobrý stroj. Tady ty uchylácky čtecí lampičky, to si myslím, že to by měli už konečně zrušit někdy. A jinak odkládací schránka spolujezdce uzamykatelná, Klimatronic fouká, jedná se o klasický 5W, má to dokonce i držáky na nápoje tady v té kapsičce, sám jsem vyzkoušel, jak jsem jel kolem mekáče. Já zase tady může někdo namítnout, že ta hlavice je smetená, že to má 500 tisíc, ale tak to je už i váš boj, když si myslíte. A to je tak asi všechno. Takže takhle v podstatě vypadá 20 let starý auto, který je zachovalý, který je dovezený prostě zvenku. Takový ty keci, že to měl prostě doktor a jezdil s tím akorát do Hornbachu a zpátky, tak to nic takového vám povídat nebudeme, to jsou nesmysly. Měl to normálně nějaký Helmut prostě, který v tom dělal různý zvěrstva, ale to auto si prostě udržoval, zachovával a jak vidíte, tak Mazdice je prostě v kondici. To je. Nevím, proč to vůbec točím, asi protože mám ještě 20 minut času, takže aspoň máte na co večer čumět a neustačíme na ordinačky. Takže mějte se hezky, všetci fajn. Určitě Moravacars sledujte i na Instagramu, moravacars.cz je tam myslím. A tak tady můžete sledovat můj rallyový profil Micra Motorsport. Jo, hashtag Micra Motorsport, tam se taky zasmějete. Tak se mějte fajn, držte palce, mi teďka do 20.10. jedu závod ve Vysoké Mýtě, kdo chcete, tak se tam můžete podívat. Zatím zdarec a Mazda snad bude ještě dalších 10 let cvakat, dokud nezhnije, neupadne motor. Čau.